Pokoj Boží, bratři a sestry, chci se s vámi podělit o Boží slovo a trošku si vysvětlit strom života dobrého a zlého, aby jsme ho dobře pochopili. Dnes si povíme, co je ten strom. Co je to ovoce, co jsou ty větve toho stromu. Co jsou ty ptáci, co bydlí v jeho větvích. Teď si povíme, co je ten obrazný strom. Přečteme si Matouše 13:31. Ještě jiná podobenství jim předložil. Království nebeské je jako hořčičné zrno, které člověk zaseje na svém poli. Je sice menší než všecká semena, ale když vyroste, je větší než ostatní byliny a je z něho strom. Takže přiletají ptáci a hnízdí v jeho větvích. Tady vidíme, že je to království nebeské. Jako ten strom. Na tento vers se zaměříme. Půjdeme trošku do hloubky a vysvětlíme si celé to podobenství. Co to znamená království nebeské? Je jako hořčičné zrno. To semeno je Boží slovo. Kdo byl tím slovem prvního příchodu? Kdo rozseval to semeno? Ježíš zasel na svém poli. To je Ježíšové pole. To je právě to křesťanství. Tam on zasel to semeno. Z toho taky roste ten strom. A ten bude větší než všechny polní byliny. A potom něco přilétá. A to přilétají nebeský ptáci. A mají hnízdit v jeho větvích. My si řekneme, co to všechno znamená. Tady máme verše k tomu stromu. Kdo nebo co je ten strom? Pojďme do Izajáše 5, verš 7. Vinice Hospodina zástupu je dům izraelský a muži judští sadbou, z níž měl potěšení, čekal právo. Avšak hle, bezprávy spravedlnost a hle, jen upění. Vinice. Vinice, to znamená nějaký sad nebo nějaká zahrada a nějaký lid. Proto je to podobenství o tom lidu jako o té vinici. To se bude na to navázovat, to si za chvilku řekneme. Pojďme do dalšího verše, Izajáš 44, verš 23. Vesejte nebesa, když Hospodin to vykoná. Lahoute, nejhlubší útroby země, ať zvučně plesají hory, les a všechny jeho stromy, neboť Hospodin vykoupí Jakoba a prosláví se v Izraeli. Tady vidíme, že hory a stromy jasají. Viděl někdo z vás v přírodě, že by hory jasaly, skály, stromy? Co to asi je? Je to fyzické? Četli jsme, že měli radost, protože to byli asi nějaké lidé. To je o tom národě, o těch všech lidech. Ty lesy, ty hory, to všechno je o těch lidech. Pojďme do Izajáše 55:12. Z radosti vyjděte a budete vedeni v pokoji. Hory a pahorky budou před vámi zvučně plesat. A všechny stromy v poli budou tleskat. Všechny stromy na poli budou tleskat. Rukama mají stromy ruce a hory propuknou jasno. Co to bude? Kdo to bude? O kom je to podobenství? Právě o těch lidech. Všechny stromy tleskají, ano, ty národy tleskají Bohu. Obrazný strom není fyzický strom, ale strom je člověk. Pojďme do Žalmu a přečteme si od první kapitoly a celý verš. Celou tu kapitolu budeme číst. Blaze muži, který se neřídí radami svévolníků, který nestojí na cestě hříšných,
který nesedává s posměvači. I brzy oblíbil Hospodinův zákon. Nad jeho zákonem rozjímá ve dne i v noci. Je jako strom zasazený u tekoucí vody, který dává své ovoce v pravý čas. Jemu z listí neuvádá. Vše, co podnikne, se daří. Se svolníky je tomu jinak. Jsou jak plevy, hnané větrem. Na soudu svévolný neobstojí. Ani hříšný, vyshromážděný spravedlivý. Hospodin zná cestu spravedlivý, ale cesta svévolníků vede do záhuby. Cestu spravedlivých Hospodin zná. Cesta ničemu se ztrácí. Tady vidíme to rozdělení, že ten jakoby strom je strom Božího semene. A ten, kdo není, je jako ten plevel. A tam se píše, že to jsou hříšníci ve shromáždění. Spravedlivých. Tam se to rozděluje. Tady vidíme krásný strom. Je to člověk. Jsme to my. Takže můžeme říct, že my jsme ten strom. Obrazný strom znamená vnitřní člověk, znovu zrozený, skrze Boží slovo. Pokud my máme Boží semeno, tak z toho může vyrůst strom. Proto je ten obrazný strom ten vnitřní člověk, který je znovu zrozený skrze to Boží slovo. Nebo skrze to Boží semeno. Ale když on to Boží slovo nemá, jakým je stromem? Jestli je z Božího semene nebo ne? Jak to zjistíme? Teď se podíváme na to tajemství založení světa. Co to asi bude? Jsme si říkali o těch zahradách, o těch lesích a o těch stromech, horách a o tom, že oni jásali. To je právě to podobenství, které nám Bůh napsal, aby jsme tomu rozuměli. Pojďme do verše Matouš 13, 34 a 35. Toto vše mluví Ježíš zástupům v podobenství. Bez podobenství jim vůbec nemluvil, aby se splnilo, co bylo řečeno ústy proroka. Otevřu podobenství ústa svá, vyslovím, co je skryto od založení světa. Co bylo skryto od založení světa? Říkali jsme si o tom, že ty stromy jsou lidé a že ty lesy také a hory také, co z těch stromů může vzniknout? Stromy lesu a hor? Kde můžeme vidět to všechno? Stromy, hory, lesy. Potučky, zvířata, založení světa. Co bylo založením světa? Raj. V Genesis se píše, že to byl raj. A tam se píše, že to je zahrada. Eden. Co je v zahradě? Eden. Tam jsou nějaké stromy. Jsou to fyzické stromy? Nebo je to podobenství o někom jako strom? Protože od založení světa se mluví o dvou stromech. První strom je strom života. Z tohoto stromu oni mohli jíst. A to byly všichni ty stromy, které tam byly. Co ten druhý strom? Jaký byl? Strom poznání dobrého a zlého. Co dělal Satan s tím stromem? Dobrého a zlého. Jak vypadal pro toho člověka? Přitažlivý. Víš, co to lákalo? Dokonce lákalo na pohled. Adam s Evou jsou právě tímto svedení, ale tento obraz je duchovní. Pokud si skutečně uvědomíme, co je ten strom života a kdo je ten strom dobrého a zlého, duchovně. Pojďme se podívat na ten strom. Strom života. Je jen, je ten pastýř, ale proč? Proč je ten pastýř? Pojďme do Jana 15 a první verš.
Ja jsem pravý vinný kmen a můj otec je vino, je vinář. Ježíš osobně říká, že je pravá vina réva. Co je réva? To bude nějaký druh stromu. On je ta pravá vina réva. A proto tady musí být i falešná. A my to vidíme i ve zjevení, že tam je nějaké víno, smilstva. Proto máme dobré víno i falešné víno. Víno, které dává smrt. Pojďme do Jana 14.6. Protože mluvím o tom stromu, teď uvidíme, že je jako strom života. Já jsem ta cesta, pravda i život. Kdo to říká? Ježíš. Tady vidíme, kdo je ten strom života. Pán Ježíš. Tady vidíme pastýře tehdejší doby. On je tím stromem života, který dává ovoce z toho stromu. A ten strom života vidíme až ve zjevení. Strom života je na této zemi. Nebo není? No není. Proč? On musí přijít zpátky, abychom mohli mít věčný život. Takže přichází pro nás. Pokud jíme z toho stromu života, potom můžeme mít věčný život. Když nejíme, pak jsme jako oni, Adam s Evou, umíráme. Pojďme si přečíst zjevení 12.1.2. A ukázal mi řeku živé vody, čirej jako křišťal, která vyvěrala u trůnu Božího Beránkova. Uprostřed města na náměstí z obou stran řeky bylo stromový života, nesoucí ovoce 12krát do roka. Každý měsíc dozrává na něm ovoce a jeho listí má léčivou moc pro všechny národy. Kde je ten strom života? Co nám dává to ovoce? A je plný života. No je to Ježíš, ten strom života. Proto musíme zkoumat ta slova. Proto jsou dva druhy stromu. Satan je ten, co rozděluje, Satan je ten, co kopíruje po Bohu. Bůh udělá strom, Satan taky. Bůh dal slovo, Satan taky dal slovo. Bůh dal člověku svobodnou vůli, aby se rozhodl, co je lakavější. Právě to slovo od toho zlého. Ano, od Satana je to slovo lakavější. Protože Božímu slovu nerozumí. Dorozuměl Ježíš. Bylo to jednoduché. Ty nemůžeš být Mesiáš, ty jsi syn nějakého truhláře. Protože ho viděli fyzicky a neduchovně. Proto se podíváme na ně, kdo jsou oni. Strom poznání dobrýho a zlého. Někdo, kdo taky mluví slovo, někdo, kdo má taky své ovoce. Ale tato ovoce nedává život. V zahradě Eden, když tam byl Adam s Evou, kolik tam bylo stromů? Hodně. Ale byl tam jeden strom v poznání dobrého a zlého. Musel tam být někdo, kdo jim dal ovoce svých úst. Musel tam být někdo, kdo je světlo. Od Božího slova. To je to tajemství od počátku světa. Genesis je také napsáno v podobenství. A v té zahradě Eden, Adam s Evou byli tam sami. Umí stromy mluvit? Umí hadi mluvit? Neumí. Když Ježíš říká, že je to tajemství od založení světa, mohl to někdo vědět? Teď to už můžeme znát, ale je na nás, jestli tomu budeme věřit. A my to musíme zkoumat. Podle písma, jestli je to tak. Kdo je ten strom života? Poznání dobrého a zlého. Pojďme do Jána. Je 8.44. Váš otec je ďábel a vy chcete dělat, co on žádá. On byl vrah od počátku a nestal v pravdě, poněvadž v něm pravda není.
když mluví, nemůže jinak než lhát, protože je lhář a otec lží. To je ten strom dobrého a zlého. Lhář otec a lží mluví ze svého vlastního. On mluví nějakou lež, ale jak je potom nazývá? Pojďme do Matouše 23:33. A jak je nazývá Ježíš? Hadí plemeno, zmii, jak uniknete trestu Gehenny? On jim říká, hadí plemeno, zmii, proč? Z jakého jsou oni semene? Jsou z toho semene Božího? Ne? Jsou ze semene ďábla, otec jejich je Satan. Tak mají ďáblové semeno, takže jaký jsou oni strom? Strom poznání dobrého a zlého. Tady vidíme toho farizeje, který byl v prvním příchodu. Co to znamená poznat dobré a zlé? Satan říká, budete jako Bůh, když pojíte z toho stromu. On je lhář a otec lží. Byla to pravda? Nemůže to být pravda. Poznat dobré a zlé. Podíváme se na jeden verš, co nám hodně pomůže pochopit. Genesis 3:22. A řekl Hospodin Bůh, teď je člověk jako jeden z nás, zná dobré i zlé. Nepřipustím, aby vstal ruku po stromu života. Jedl a byl živ na věky. Co to znamená, že je jeden z nás? Kdo je tam s Bohem? Syn Boží a Duch Svatý. Proč říká jeden z nás? Teď pozor. Kdo zná dobro i zlo? Chtěl Bůh zlo? Chtěl? Nechtěl. Kdo je zlo? Satan. Dobré a zlé je právě ďábel, protože ďábel Satan byl andělem, ale on se povýšil a chtěl být vyšší jako Bůh. I přesto, že byl Božím stvořením, on si vybral vlastní cestu podle svého myšlení. Proto on poznal zlo, ale to jeho zlo se ukrývá tak, že není vidět, že tam je 99% čisté pravdy a jako anděl světla, ale v tom 1% je ten nejvíc jedovatý jed. A tento jed chce zabít člověka. On to také udělal, proto jenom ďábel zná dobré a zlé. Od počátku stvoření světa nebylo zlo, ale ďábel se stal tím zlem. Ďábel se oddělil a stal se tím, který šel proti Bohu. Proto kdo je jako jeden z nás? Je jeden z nás? Je ďábel. Kdo přines to zlo jako první? On už to zlo měl v sobě, on už to znal. Bůh a Satan, to je dva rozdělení. Na ty dvě strany jeden z nás je ďábel. On není jako Bůh. Bůh je dobrý. Někdy se pleteme, když říkáme, o Bože, ty mě soudíš. Ty mě nemáš rád. Bůh to nikdy neudělá, ale Satan, ten falešný Bůh, ten to dělá vždycky. Proto podívejme se do svého srdce, jakému Bohu my věříme. Jestli věříme Bohu, který je krutý a zlý a někdy dobrý. A nebo věříme Bohu, který je vždycky dobrý. Pokud věříme Bohu, který zná dobré a zlé, to není Bůh.
velkým B. To není Bůh s velkým B. On je s malým B. Tohoto světa. Ale Satan je Bůh tohoto světa. A my to víme. Jemu patří všechny království tohoto světa. Proto se my musíme naučit rozlišovat dobré a zlé. To není jednoduché rozlišit dobré a zlé. Není. Ten farizeus byl učitel zákona, on byl ten, který znal starý zákon. Tóru na paměť. Opravdu to měli ryté do srdce, ale nepoznali Ježíše. Oni si uvědomili záměr. Proč ten zákon dostali? Oni si neuvědomili ten zákon, ten záměr, proč dostali ten zákon. Protože oni se povýšili nad Bohem, oni taky měli charakter toho Satana. To všechno je pro nás varováním, aby se to už nestalo. Proto je tu rozdělený strom života, který dává pokrok života, a strom poznání dobrého a zlého, který dává smrt. Pokud dáme do té čisté vody jenom kapičku jedu, už to nebude čistá voda. My ten jed nevidíme. Satan takhle pracuje. My musíme opravdu zkoumat to slovo, co slyšíme, aby jsme nebyli svedeni a otráveni tím jedem. Ale aby jsme byli ty, kteří zkoumají pokorným srdcem, jako je dobrá půda. Dobrá půda je co? Dobré a ušlechtilé srdce. S vytrvalostí nese ovoce. To znamená přes všechny překážky, ten strom života. Také je i ve zjevení. 22. Tam se má objevit znovu, ale tam je také nějaký strom, jako Ježíš. Ale dává to víno smilstvo. A o tom právě píše ve zjevení. O tom stromu, dobrýho a zlého. Co dává to jedovaté víno. Jedovaté víno, ale toho smilstva. Kdo je? Kdo to je? A to je právě ten Babylon. To je to místo, kde hřích a je tam hřích a smrt. To místo, kde není dům Boží. To místo, odkud vychází víno smilstva, ze kterého pili všichni národy světa. Kdo spadá pod všechny národy? Tam je jasně psáno, že všichni národy byli spíty vínem smilstva a ten ďábel svalil celý obydlený svět. Proč se učíme rozlišovat a proč se učíme o Božím semeni? Proč se učíme o znovuzrození? Musíme stát tím stromem, jako ten strom života. Až potom, jak mám to Boží semeno v srdci, potom můžu jít do Božího království. Jinak jsem stále v tom Babyloně, kde je smrt. Co má každý strom? Větve, listy, ovoce a taky nějaký ptáci, co bydlí ve větvi. Tady vidíme holubici, nějaký pták. Probereme si všechny verše k tomu, co jsou větve a ratolesti. A ten pták. Jan 15:5. Já jsem vinný kmen, vy jste ratolesti. To zůstává ve mně a já v něm. Ten nese hojné ovoce, nebo beze mě nemůžete činit nic. Ty ratolesti a větvy jsou jeho učednice. Ježíš je tím stromem. On má ty větve, 12 větví, 12 učedníků, listy stromu života. Zjevení 22:12. Uprostřed města, na náměstí z obou stran řeky, bylo stromoví života, nesoucí ovoce 12krát do roka, každý měsíc
dozráva na něm ovoce a jeho listí má léčivou moc pro všechny národy. Tady vidíme ovoce. Máme tři typy ovoce. V tom Edenu bylo to fyzické ovoce. Opravdu. Kdyby to bylo fyzické ovoce, to znamená, že tady na zemi se nachází to samé ovoce, co způsobil pád lidstva. Jaké to ovoce je? Jablko, hruška, svěstka? Kdyby to bylo fyzické ovoce, tak je to docela pohádka. Ale Bůh není ten, co dělá pohádky. Bůh je ten, co říká příběh lidstva o tom, co se skutečně stalo v Edenu. To ovoce v Edenu to není fyzické ovoce. To ovoce je ovoce těch úst, které říká ten had. Bůh jim říká, ze všech stromů můžete jíst, ze všech lidí můžete brát ta slova, protože to jsou moji lidé, ale z toho stromu poznání dobrého a zlého. To znamená, že ta slova toho satana z toho nejeste, protože po nich jistě zemřete. My si to musíme ověřit opravdu. Je to na nás, jestli uvěříme zase satanovi, jak uvěřila Eva. Protože to ovoce opravdu nebylo fyzické. To bylo slovo, kterým uvěřila Eva. Svěstka, on někdo říká jabko. To nebylo fyzické ovoce. By nedávalo vůbec smysl. Bible není pohádka. Pojďme do přísloví 12:14. Ovoce svých úst každý dobře nasytí. Skutek rukou se člověku vrátí. Ovoce svých úst podle ovoce svých úst se to pozná. To je právě to slovo, co je další ovoce úst. Pojďme do Galanským 5:22-23. Tady se dozvíme, co je ovoce úst. Ovoce Božího ducha však je láska, radost, pokoj, trpězlivost, láskavost, dobrota, věrnost. Tichost, sebeovládání, proti tomu se zákon neobrací. Takže ovoce ducha, a tak jsou nějaké skutky. To vidíme, že máme ovoce jako slovo, potom ovoce jako skutky a poslední druh ovoce. Pojďme do Jakuba 1:18. Z jeho rozhodnutí jsme se znovu zrodili slovem pravdy. Takže skrze slovo, abychom byli jakoby první sklizený jeho stvoření. Takže to má být někdo také zrozen jako prvotina, nějaké ovoce, skrze slovo. Pravdy skrze Boží slovo. A tady vidíme nějaký pták. Kdo je ten pták? To je ten duch Boží. A jak to poznáme? Takže půjdeme do Matouše 3:16. Tam si přečteme, jak duch Boží se stoupil jako holubice na Ježíše. A pojďme do Zjevení 19:17. A viděl jsem jednoho anděla, jak stojí na slunci a volá mocným hlasem na všechny ptáky letící středem nebes. Poté sletněte se k veliké hostině Boží. To je někdo jako ty duchové, kteří můžou přijít na hostinu. Ptáci konečně se můžou najíst. Ještě si to přiblížíme víc. A v Lukáši 8:12 tam je ten pták, který přichází, se zobává
to semeno, to je ten ďábel, ktorý přichází. To je to podobenství, to je to, co my musíme rozpoznat a poznat, protože se všechno děje v tom podobenství. A my musíme skrze to podobenství vidět. Ježíš nám to vysvětluje. Takže pták je duch. A když máme dva druhy stromu, máme dva druhy duchu, máme dva druhy lidi, dva druhy pastoru, my to musíme ověřit. To z koho je? Dokáže slovo Boží a co říká? Kde to můžeme slyšet? To slovo. Co káže? No v církvi. Že? My v církvi, v tom poli Ježíšové, musíme rozeznat, kdo je plevel a kdo je pšenice. Kdo je strom života a kdo je strom poznání dobrého a zlého. Bůh to opravdu udělal chytře. Kdyby totiž Satan nebyl chycen, tak my nemůžeme ani rozpoznat, ani poznat. Víte proč bylo ustanovení křesťanství? Proč Ježíš zasel semeno na svém poli? Aby to vyrostlo, aby to bylo sklizeno. Ale přichází Satan, ďábel, nepřítel v noci, a seje tam své semeno. Do křesťanství seje své semeno. Dává tam svého ducha. Dává tam své slovo. A teď vidíme, že je musí rozdělit. Máme už čas žně? Můžeme už rozlišit? No ano. Proto se učíme rozlišovat. My musíme ověřit, jaké slovo slyšíme a jestli jsme my ty, co poslouchají slovo od stromu života. Nebo strom poznání dobrého a zlého. A jestli jsme ty jako pšenice, nebo jsme ty jako plevel, jak pracuje duch skrze tělo? Tím, že dává slovo. Každý z nás má nějakého ducha. A skrze nás může pracovat, ale to Boží slovo pracuje skrze Boží pastýře. Ale ďábel, který nemá tu pravdu, pracuje mimo křesťanství? Ne, on pracuje právě křesťanství. To si musíme uvědomit. Na tom jeho poli, na Ježíšovém poli, byl zase ten plevel. Není to pole, není to mimo to pole, ale na tom poli to zasázal. Proto má Ježíš celou dobu o nás strach. A ptá se, až se vrátí, nalezne víru na zemi, kdo bude opravdu věřit? Kdo ho pozná? Protože tady pracují dva druhy duchu. My musíme zjistit, z jakého jsme semene, abychom nebyli svedeni. Protože pšenice má být sklizena do stodoly, vrazně do Božího království. A plevel má být vhozen do ohně. Proto nám dává naději. Pokud budeme s Bohem, dává nám život. Ale jestli nerozpoznáme, koho my krmíme, jakého ducha my v sobě máme, tak jsme ten plevel. A proto poslouchejte pozorně, kdo co mluví. Protože hodně falešných proroků vyšlo do světa. A má to u lidi, překrucují písmo Boží. Překrucují všechno tak, aby jim se to hodilo. A takhle svádějí lidi a ty lidi chudáci nevědějí, čemu mají věřit, takže jsou v bludu. A my jsme od toho, aby jsme mluvili pravdu, protože kdo je pravda? Ježíš. A jestli já nerozumím nějakým výkladům, jak jsem teď vysvětloval, obrázný strom a co je to větve a tak dále, jo? Nebo ty ptáci, a nebudu tomu rozumět, no tak jasně, že si tam podle svůj výklad. No ale ten blud, ten plevel dávám dál. Takže my musíme zastavit
to satanové semeno, ten blud toho ducha. Navraťme se zpátky k Bohu a on nás bude vyučovat, protože jestli jsme dostali Ducha Svatého, tak musíme i tomu rozumět a rozpoznat, co je z Boha a co není z Boha. A tohle to bude ještě víc. Je víc a víc těch natlaku na lidi, protože každý mluví nějaký bludy, každý si vymýšlí věci, kterým on nerozumí. Třeba má špatný život, třeba má rozbitý manželství, ale on ví, že když jeho život je špatný a skončil, tak co dělá? Tak tá za sebou taky lidi, aby šli tam, kde on. Nenechte se vést lidma takovýma, co mluví bludy. Ale zkoumejte ty lidi, nemůžeme věřit každému. A mně se líbí, jak jsem čet na Facebooku, jeden bratr napsal: no bratři, já ti věřím, i když mluvíš pravdu nebo ne, mluvíš pravdu, ale já ti věřím, a já jsem byl z toho hotový. Tak na koho on dává? Komu on důvěřuje? Jestli takový člověk řekne takový věci špatný, nemá v sobě ducha, ani ho nezná, ani ho ještě nepřijal. A takhle jsou lidi obelhány skrze nějaký falešný proroky. Dejme si na ně pozor, protože jde o hory. Víme, že Bůh přichází. A víme, co se děje. Takže že se naplňují ty proroctva. Buďme opatrní opravdu, koho posloucháme. A když někdo čte písmo a mluví, a ještě to podloží vykládám, a že v Biblii takhle to je, tak máme toho člověka poslouchat, protože mluví z Bible. To znamená, že nám dává to pravý slovo. Chraňme si to, co nám dal Ježíš, ten poklad. Nevěřme všemu, co říkají lidi, ale zkoumejme. Ne o nás, ne o ně. Jim to je jedno, protože oni mají převrácené životy. Nechci o nikom mluvit, ale říkám, že je to moc špatný. A vím, co umí dělat Satan s lidmi. Mně už se to stalo, že Satan si použil křesťana nebo křesťany na to, aby oni rozbili, zničili církev. Zničili. Proč? Protože byli chytřejší než tady ty lidi, co chodí za Bohem. Nemají ještě to poznání Boží. Nerozumějí tomu. A hlavně se nechávají vést lidmi, co jim říkají. A proto říkám, dejme si pozor. Dejme si pozor na ty demony, na ty duchy falešné. Protože jim to je jedno těm lidem, kam jdou. Ale nám to není jedno. My chceme mít věčný život. My chceme jít domů. A tak, bratři, sestry, já vám žehnám v jméně Ježíši Krista. A aby jsme opravdu byli v duchu a v pravdě. Aby jsme se nevzdali. Aby nás žádný člověk nesmrtí. Ale aby jsme dávali pořád tu věru Ježíši Krista. Tak já vám žehnám v jméně Ježíši Krista. Amen.